Advokát říká, že se možná jedná o trestný čin. V pořadu reakční kanálu byl vystoupení Gabka příliš legračních, stejně to ale nevidí naši redakci oslovený odborník na právo. Tohle je velmi závažné, pokud byl poškozeným, opravdu nezletilý v tak nízkém věku, může jít teoreticky o mravní ohrožení dítěte a navíc patrně i o poškození cizích práv. Tady už se zapojily důležité mocnosti, rozumíš? Web Extra.cz je možná jako součástí Babišova konglomerátu, že reálně Andrej Babiš jde řešit MG Fitmana. MG Fitman nemravně ponížil malé dítě, trestný čin varuje advokát. Kde jsme se dostali, že prostě každý měsíc, každý týden, každou vteřinu, každou minutu se prostě jako influenceři dostávají k soudu. 33 let. 33 let. Vezmi si na paškal 12letý děcko a jdeš mu nadávat, že ještě nezasunul. Že mu jeho máma protahuje před košku, aby mu nezarostl. V záchvatu bolavého oga a nedoceněnosti ponížil na sněmu pravděpodobně malé dítě, jenže přestřelil a dotkl se témat, která jsou pro 10letý děti tabu. Nejenže od svých kolegů za to dostává soudu, navíc podle reakci Extra.cz osloveným advokátem varuje, že to trestný čin a že bude stíhaný a odsouzený. Narodil se... Hej, mně se líbí, co tady dělají. David Zápal, kámo Davidovi Zápalovi je vyloženě třeba 63 let. A on prostě ví, že hlavní pointa tohodle je, že Gabko se narodil 93. Že mu je prostě 50 let taky a ponižuje malé děti. Už asi by měl v Kristových letech pobrat trošku rozumu a naučit se pracovat s pocity nedocenění či přeřátýho ega. To mi taky nejde, ale já ještě nemám Kristový léta, takže já jsem v pohodě. Bože, to vypadá, že práce na sociálních sítích je jen pro mimořádně inteligentní a vyrovnané jedince. A že ti ostatní se poměšky a vším okolo mohou nechat nenávratně zdevastovat a semlít. Jestli je to i případ Gabka, zatím těžko soudit. Následující aféra s tomu ale vůbec nepovedla. Kamaráde, Máša je prostě frajer. Jestli je pravda fakt, že Máša, moderátor od Vojty, je ten, co vyloženě vyhrabal všechny ty starý fotky MG Fitmana, nechal je nahrát na internet s tím, že je MG Fitman rád ho strká do hnoje, tak... Miluju skákat na svém dildu, miluju sledovat babičky a femboje, miluju ho strkat do hnoje, slast mé tělo i hned zaleje. Well played, Mášo. Válka dětí. Kritici Martina, ale já jsem MG Fitmana říkají, že většinu jeho sléďů. Kamaráde, nikdo neříká sléďu. Sledujících. Nikdo neříká sléďu. Tvůrný 10letí jedinci a nízká úroveň chatu. U něj to opravdu naznačuje. Měl by být tedy zvyklý na to, že komunikace s nimi je trochu specifická. Proto překvapilo, že jakmile tento vůdce klanu neplnoletých přečel urážku, také od nějakého nevýrazného usopence. Kámo, ten typek je ostrý, what the fuck? Tohoto chlápka se to dotklo, takže musel vrátit, ale úplně šíleně. Vyrovnaný influencer by to přešel. K jeho práci patří, že musí snášet i hlouposti prcku. Jenže když má někdo ego, větší než stav konta, je to pro něj konec světa. Větší než stav konta, MG Fitman má 15 milionů ročně, brácho. To je jako takový ego, protože by the way je ego potrhnutý. Ty tady najdeš lidi, kteří mají ego, a je tady pořád jenom soukup. Soukup. Martin proto dostal úplně nemístný hysterák a s patrně hochem si to vyřídil po svém. Pomalu jako dítě s dítětem. Sexualizované urážky. Ano. Kdo mi píše, jsem chopped. Kritika od influencerů. Tvůj průměrný divák má asi 10 let, Fitmane. 32 let MG Fitman Gabko, který měl v Forbesu 15 milionů za rok. Si koupil vlastní byt, korvetu, má vlastní fitko, několik biznisů, které mu generují hromadu peněz a hroutí se na streamu, protože mu nějaké 10letý děcko řekne, že je chopped. Pak ho tenhle týpek jde vyhrotit, že ještě nezasunul. Divný bro, je mu 10, kámo. Kritizuje Gabka kolega Žabák, kámo, on dělá už narážky na Žabáka, já jsem čekal, že to bude aspoň Vojta nebo někdo jiný, chápeš? Tady prostě shrnuje to video. Advokát říká, že se možná jedná o trestný čin. Borci a ženy, přihlásit se k odběru vás nic nestojí a mě to extrémně pomůže. Až 80% z vás, co sledujete tohleto video, teďka nemáte suba a já bych za to byl extrémně rád. Díky za to. V pořadu reakční kanálu byl vystoupení Gabka příliš legračních, stejně to ale nevidí naši redakci oslovený odborník na právo. Tohle je velmi závažné, pokud byl poškozeným, opravdu nezletilý v tak nízkém věku, může jít teoreticky o mravní ohrožení dítěte a navíc patrně i o poškození cizích práv, protože na tohle mají 10letí moře času. Počkej, proč dá poškození cizích práv? Protože na tohle 10letí mají moře času, to je blbostná. A když už, mají se to správně v té době dozvědět ve škole, anebo od rodičů.
Sdělil extra právník? Je pravda, že typickým příkladem mravního ohrožení dítěte je například vystavání dítěte nevhodnímu sexuálnímu obsahu. A tím mohou být i sexualizované narážky, které do dětství prostě nepatří. No jo, a to je strašně těžký pro influencery, protože to každý influencer dělá. To je úplná blbost to řešit. Že to udělal Gabko tady nějakýmu svýmu divákovi, protože to reálně dělá každý influencer. Tady si tomuhle se nevyhneš. Sazba tohoto trestného činu je do 2 let vězení. Kdyby šlo o opakovaný útok, tak už do 5 let odnětí svobody. Poškození cizích práv má základní sazbu podobnou. A trestem může být i zákaz činnosti, což by prostě znamenalo zničení obživy. Kamarád, tohle by viděl Máša? Tohle by viděl Máša, tak jako tady má ready nějaký případ. Nezralé děti prostě influencerům píší i určitý nevhodné věci. Teprve si staví mantinely. Nemají nic takového psát, ale stane se to. Bohužel i to patří k nižšímu věku. A už se objevují případy, kdy určité extrémní reakce influencerů vůči méně vzorným dětem chtějí řešit i jejich rodiče. Možná proto, že to vypadá, jak to vypadá. Tak jsme se dočkali. Chtěl bych se to vyjádřit. Tak jsme se dočkali klasického videa. Chtěl bych se tady vyjádřit k. Kamarád, já si určitě myslím, že pokud jsi influencer, který se něco takového týká, tak drž hubu. Drž hubu, nevyjadřuj se k tomu. Děláš to všechno jenom horší, ukazuješ slabost. Kdyby tam nebylo to vyjádření, tak třeba já nereaguju. A já jsem jedno. A na tohle bude reagovat teďka každý. Ono se jenom pohrne. Jakýkoliv vyjádření, jakýkoliv protiargument je prakticky jenom polínko do ohně té nenávisti. Vyjádřit k tomu, co se stalo před pár dny na streamu. A chci jenom říct, že si uvědomuju to, jak moc to bylo na hovno. Nejen kvůli tomu, že na to vznikají jakýkoliv reakce a články a vlastně úplně všechno, ale když na to koukám zpětně, jak si říkám, že to vůbec není ta cesta, kterou bych se chtěl. Opravdu, MG, opravdu, a proto už jako jsou starší klipy, roky starý klipy, kde prostě říkáš taky 10letým dětem, že měl otec utřít, že měla máma polknout. Jako když už, tak bych to hrál na tu kartu, že prostě počítáš s tím, že tě sledujou, řekněme adolescenti, že už jsou na takovej talk zvyklý a že se s nima snažíš mluvit, jak je jejich jak kdyby vrstevník. I když je ti 52 let. To by podle mě byla mnohem lepší karta, než když řekneš, že to tak nemyslíš, když tak myslíš už dlouhodobě. Chtěl ubírat a mrzí mě, že se tohle vůbec stalo, takže se omlouvám. Nicméně ta jedna zpráva nebyla ta zpráva, která vytrigrovala to, co se stalo, to celé, co jste viděli. Tady je ta zpráva, která... Jsem Marlon, přetál jsem Káťu ještě před tebou a nebreč, pinďoure. Tak jestli je to real, tak je to chápu. Ale pořád mravní ohrožení mládeže tam pořád stojí, protože tě sledují 10letý děcka. A tohle je ve finále jenom jak kdyby reakce na 2 losery, co se baví, jeden v chatu, druhý na ně reaguje. Pěkně ses ukázal, no. A byla ten hlavní spouštěč celého tohohle dramatu, protože už nešlo jen o mě, ale šlo i o moji přítelkyni, který jsem se prostě zastal tímhletím stylem, který absolutně jako neobhajuju, je to špatně kompletně celý. A štve mě, že se stal takovýhle zkrat v mojí hlavě, že jsem v podstatě jako nezachoval klidnou hlavu, měl jsem člověka zablokovat nebo vůbec jakoby tohle ignorovat, což bych po těch letech, co už tohleto dělám, to streamování a vlastně YouTube bych měl umět. Bohužel nestalo se tak a nechal jsem se rozčílit, byl to rage bait 10 z 10 a mrzí mě to, čas už nevrátím, čas jde dál. Beru si z toho nějaké ponaučení a kritiku na moji osobu plně chápu. Děkuju všem, co stojíte na mojí straně a budu dělat maximum pro to, aby se takovéhle věci už nikdy nestaly. Chtěl bych se to Actually nejlajkovanější komentář je MG Fitman Goat. Lidi by neměli soudit člověka podle chyby, co udělá, nebo 2 takových chyb, co nikdy neublížili, a bylo to jen nějaké ego, ale na rovinu, jednalo se o jeho přítelkyni a někteří by řekli horší věci. No jako mně se líbí, že dopíše zrovna Samer, který je jako úplně jiný level retarda. A ti, co z toho měli až v krku a otočili se kvůli tomuhle a využili situace haha rec. Nezapomínejte, kolik věcí rozdal, kolika lidem zlepšil den a život. Strašný alibismus. Strašný alibismus, nebo já nevím, jestli to správný slovo, alibismus. Ale chápeš. To, že něco uděláš dobře, nutně není něco jako get out of jail card pro nějaký tvoje drama. Co je podle mě spíš ta reálná věc, je, že tohle to není žádný drama. Se reálně myslím, že to, jak MG reagoval, že je to prostě kek a nej to nic ostrýho. Jako říkám, ty klipy už byly dřív a teďka prostě jenom se ukázalo, že na ráně, tak ho vyhrotíš za všechno. A hádej co, MG si teďka bude divit, protože až příště zapne stream, tak nebude muset platit 2500 botů, aby měl 3k lidí. Ale bude moct zaplatit jenom 2200, že mu tam přistane 300 lidí, kteří teďka budou čekat na jakoukoliv malou chybičku s MG Fitmanem zaplým na druhém monitoru. A jakmile on udělá tu malou chybičku, tak zase bude klip a zase bude drama. I když to bude sračka, kterou předtím dělal každý den.
Dělat si názory podle jiných lidí by neměl nikdo, nejdřív bych se koukal na celou kariéru a tak dál. Každý máme nějaké výpadky a tímhle se ho nezastávám, Martina, jen říkám fakta, proč by nemohl reagovat, jak reagoval, když se jednalo o jeho přítelkyni. Ty se raději nevyjadřuj, ty jsi ještě větší odpad, real. Myslíš, že s Eogem si umíte se dělat srandu? Asi ne. On je jako je vážný. Já se předím, že ho děcka sleduju, protože jsou jak kdyby... Chápeš, já kdyby mě bylo 12, tak bych raději asi sledoval Fiziho. Já to řeknu na rovinu. Fizi je sice podnikatel, sice se na tom snaží vydělat. Ale Fizi aspoň dělá fakt jako věci správně, aby se zalíbil dětem. Není podle mě vyloženě svým chováním nějak škodlivý. Přesto to jako totální pičoviny, že jo. Udrží mě toaletní papír tady nad vodou s aligátory a tam je prostě nad bazénem a tam je aligátoří hlava, taková ta nadálkový ovládání, to mě přijde úplně v pohodě. Ale MG je prostě, MG by strašně rád, podle mě chtěl, cílit na dospělý publikum, ale zjistil, že děcka jsou naprosto, děcka jsou jak žavý železo. Ty prostě můžeš tvarovat, ty můžeš líp oslovit, líp se s nima pracuje, než že bys jako chtěl lidi, kteří mají actually už vyspělý charakter a dokážou ti jakkoliv oponovat.